Ze zvědavosti jsem objednal jeden z nejlevnějších fotoaparátů na trhu, který umožňuje 4K nahrávání videí. Vyšel mě na pouhých 2000 korun, tedy přibližně 80 euro pro slovenský fanoušky. Mě velmi zajímá, jak tento fotoaparát bude fotit, jak bude natáčet, jestli je vůbec použitelný, tak to pojďme zjistit. Jo, na první pohled je tahle kamera velmi dobře zpracovaná, je zde i hrubší textura pro lepší držení, má celkem slušnou výbavu tlačítek, rolujících koleček, tomu se ale ještě dostaneme. Já když vám se ukážu výhody tohoto produktu, všimněte si, že si úplně nedali záležet na balení, chybí jim tady písmenko i, Digital Zoom, ale senzor bychom tady měli mít o rozlišení 48 megapixelů, například moje Sony kamery mají 24 megapixelů, takže tato kamera by měla mít dvakrát více. Uvidíme, jestli se to promítne i do kvality fotek. Prý by tato kamera měla umět i HDR mod, k tomu jsem velmi skeptický. Je zde ultraširoký objektiv, 16-násobný digitální zoom, autofokus a dokonce i přisvícení přes LEDku. Takže toto všechno nabízí tato kamera a pojďme si ji představit detailněji. Součástí balení jsme dostali skoro Apple hadříček na čištění objektivu, případně displeje, ale je to věc, která stojí na výrobu třeba 5 korun, takže tak nějak chápu, že to balení máme. Součástí balení je taky USB-A na USB-C kabel, tyjo, tenhle fotoaparát má už USB-Cčko, to by nebylo vůbec špatný. No a samozřejmě, USB-Cčko tady máme a co jsem tak zkoumal, slouží k dobíjení samotného fotoaparátu, respektive baterky, která se nachází uvnitř. Takže tohle je celkem sympatický řešení, že nemusíte baterku vyndavat a dávat do nějaký externí nabíjecí stanice, ale dobijete fotoaparát přímo přes USB-Cčko. Mimochodem, jak jste viděli, je zde i vstup pro mikrofon. Dokonce součástí balení je i tento adaptér pro čtení microSD karet, protože tento fotoaparát bohužel není na velký SD karty, ale pouze na menší microSD karty, ale rozhodně je plus, že adaptér máme v balení, kdybychom ho doma neměli. A taky mě potěšil manuál, který je kompletně anglický. Jsou tady popsané veškeré funkce fotoaparátu, takže super, že to nemám v čínštině jako u dalších produktů, který kupuju z AliExpressu. Vzal jsem si tady pro zajímavost svoji kameru Sony A6400, ať si porovnáme, jak si tyhle kamery vedle sebe vedou. Z hlediska těch základů, kamerka z AliExpressu všechno splňuje celkem dobře. Je zde příjemná textura na gripu, ať se kamera dobře drží a nepadá vám z rukou, ať neklouže. Zároveň ale grip má možná lepší Sony kamera z důvodu, že je takový mohutnější, lépe se chytí do ruky a zde máte výčněle pouze malých rozměrů. Potom zde máte samozřejmě i možnost uchycení přes sáňky, ať už mikrofonu, světla nebo dalšího příslušenství. Je tady i mikrofon, ale ten, co jsem koukal v recenzích, nemá úplně dobrou kvalitu, ale všechno vyzkoušíme. Máte zde rolující kolečko pro přepínání jednotlivých módů a jsou zde pak hodně miniaturní tlačítka. Když se podíváme na Sony kameru, ta má tlačítka daleko větší a zde má ještě třeba opět rolující kolečko, kterým ovládáte potom v menu, ale pojďme si kameru zapnout. Dokonce koukám, že kamera má i flipovací obrazovku. Super pro vlogování, já vás zdravím. I když takhle ta je teda fakt nic moc. Pojďme se ale nejdřív podívat do menu. Tady jak tak koukám, jsou pouze základní informace, jako změna rozlišení, jako je třeba změna vyvážení bílý, ale pouze v pár šablonách, což není úplně detailní. Celkově pro profesionály tady není tolik nastavení, ale to jsem tak nějak očekával, ale co mě zaujalo, je možno zapnout Wi-Fi a následně fotoaparát připojit k aplikaci v telefonu, abyste si fotky mohli následně přetáhnout přímo do telefonu a sdílet je třeba na Instagram. Tohle dneska nemají ani daleko dražší fotoaparáty, takže tohle rozhodně vyzkoušíme, až pár prvních fotek uděláme. Dokonce musím říct, že i veškerý přehled o zapnutých funkcích na displeji vypadá celkem přehledně. Zde vidíme rozlišení, pokud zapnu nahrávání, tak se nejenom zbarví ikonka, ale i červeně bliká puntík. Máme zde vidět zapnutý funkce a případně i slider, jak moc s fotoaparátem zoomujeme. Jak jsem ale říkal, od tohoto fotoaparátu úplně nečekejte optický zoom. My pokud si tady zmáčkneme tlačítka, buď to wide, anebo tele, který přibližuje, respektive zoomuje, tak koukejte na objektiv. Vůbec nic nedělá, neslyšíme žádný zvuky, nějak se nepřibližuje, neoddaluje, takže tohle je fakt jenom digitální výřez z fotky. Za zmínku taky stojí, že integrovaný objektiv nejde nějak vyměnit, taky nemá manuální ostření, takže pokud chcete zaostřit, tak jenom čistě automaticky skrze podržení tlačítka ostření, ale to je asi něco, co většina z vás preferuje. Taky zde máme právě tu funkci zapnutí blesku.
je docela silný a občas může přijít vhod, takže tohle je rozhodně super funkce, kterou u tohoto fotoaparátu moc rád vidím. No tak přátelé, s fotoaparátem jsem teďkon strávil 2 odpoledne focením a natáčením, tak jak se mi s ním pracovalo? Ku podivu celkem dobře, protože hrozně rychle jsem si zvykl na prostředí, na tlačítka, na rozhraní, všechno bylo celkem intuitivní, ale samozřejmě musíte počítat s tím, že software a některé funkce nejsou potom tak odladěný jako u daleko dražších kamer. Například ostření u tohoto fotoaparátu není příliš spolehlivý, často dlouho čekáte, než se vám objekt zaostří a při složitých podmínkách už potom fotoaparát nezvládne zaostřit vůbec. Není zaostřený, kurva. A u videa dokonce musíte neustále držet tlačítko pro ostření, protože pokud to neuděláte, tak vám fotoaparát bude neustále odostřovat. Takže něco jako uzamknutí manuálního fokusu tady nefunguje. Určitě bych taky vytknul, že pro každou změnu ISA nebo expozice, abyste si mohli zvolit, jak prosvětlená fotka bude, tak musíte vždycky zajít do menu, zvolit daný nastavení a zde teprve zvolit hodnotu. Je škoda, že tady není žádná rychlá zkratka, jako mají další dražší fotoaparáty. Na druhou stranu musím pochválit naprosto skvělý propojení fotoaparátu s aplikací v telefonu. V podstatě fotoaparát si udělá hotspot, vy se na něj v telefonu připojíte a následně v aplikaci můžete procházet galerii ve fotoaparátu, tedy kontrolovat si kvalitu fotek nebo kvalitu videí na větší obrazovce. Fotky pak jdou samozřejmě i stáhnout, takže je můžete rovnou nahrávat třeba na Instagram nebo další sociální sítě, ale zároveň přes aplikaci můžete kompletně ovládat fotoaparát, tedy zapínat či vypínat nahrávání a zároveň vám to poslouží jako takový vzdálený monitor, když chcete natáčet sebe. Pojďme se ale teďkon podívat na výsledné fotky, výsledné videa a zjistíme, jakou to má vůbec kvalitu. Zcela upřímně jsem čekal kvalitu daleko horší, fotky jsou použitelné, pokud teda fotoaparát dobře zaostří a vychytá správnou expozici, pak fotky nemusí vypadat vůbec špatně, ale při srovnání se Sony fotoaparátem si všimněte, že 48 megapixelový snímač tady nefunguje tak, jak by fungovat měl. Naopak fotoaparát z AliExpressu má ve fotkách o dost méně detailů a spíše fotky vypadají jako fotoaparátu, který by měl pouhé 4 megapixely. U videí to dopadlo velmi podobně, opět oproti Sony kameře je tady značná degradace obrazu. Obraz je sice 4K, ale spíše to vypadá jenom na nějakých 720p, který je potom upscalovaný do vyššího rozlišení, takže video opravdu nic moc. A mimochodem s kamerou se celkem dobře vloguje, sice nemá stabilizaci, ale máme tady ten otáčející displej, který je pro vlogování úžasný a krásně vidíte, co je ve scéně. Ale když teďko přepnu na interní mikrofon, který máme na samotné kameře, tak mě pravděpodobně vůbec neslyšíte. Mikrofon je tady naprosto příšerný, takže to řeším přes externí klopový mikrofon. Já jsem se i tak nějak zkoušel zamyslet, zda bych takto levný fotoaparát mohl někomu doporučit, například nováčkovi, který se chce naučit fotit nebo natáčet. Ale i tady nemůžu takto levný fotoaparát doporučit, protože kvalita je fakt hrozná a když si tak vezmete, každý máte v kapse telefon, který dokáže fotit za mě daleko lépe než takto levný fotoaparát z AliExpressu. Dokonce pokud si v aplikaci fotoaparátu v telefonu přepnete do pro režimu, tak zde stále máte individuální nastavení, ISO, expozici, manuální ostření, takže se s fotoaparátem v telefonu můžete naučit velmi podobně jako s takto levným fotoaparátem, který má sice nějaký tlačítka navíc, rolovací kolečka, ale ve výsledku vám jde o to se naučit právě kombinaci expozice, ISA nebo třeba závěrky. Tohle všechno je potřeba se naučit a k tomu dostatečně poslouží i aplikace v telefonu. No a potom, co bych se naučil fotit alespoň s telefonem, tak už bych si našetřil na nějakou lepší třeba bazarovou kameru typu Sony A6000 za nějakých 9000 korun. To je super kamera, která má už kvalitní APS-C senzor, můžete tam i vyměňovat objektivy, taková kamera je i daleko všestrannější. Samozřejmě za zmínku stojí lepší software, více funkcí, výrazně lepší ostření, takže taková kamera vám udělá daleko více parády, bude mít o třídu lepší kvalitu obrazu a udělá vám daleko větší radost. Takže moc nevidím smysl v takto levné kameře, nevidím to ani jako nějaký mezikrok a v podstatě tato kamera s focením nemá skoro ani nic moc společného. Má to jenom nějakou pidičočku, která je prostě zabalená do foťáku. Tak či tak, pokud byste ale chtěli tip na jeden produkt, který je extrémně levný a už se vyplatí, tak mikrofon za 420 korun. Pokud scháníte mikrofon k počítači, tenhle je skvělej a zní úžasně. Takže když tak na video mrkněte a my se uvidíme zase příště. Mějte se hezky a čaues.
Mm.